Ahoj, krásný den. Už jste slyšeli o unikátním německém stravovacím programu Metabolic Balance? Podle jeho principů hubne úspěšně 100 000 lidí po celém světě. Já jsem Bára a od roku 2011 pracuji jako poradce výživy, mentor a coach právě v programu Metabolic Balance. A dnes bych vám moc ráda tento komplexní stravovací systém aspoň krátce představila. Jedná se o vysoce individualizovaný nutriční program, který pomáhá zhubnout i lidem, na které běžně doporučované diety nefungují. Jak je to možné? Tento způsob stravování totiž kompenzuje poruchy látkové výměny, které často mohou za to, že i když se snažíte jíst opravdu zdravě, tak prostě stejně nehubnete a nebo dokonce přibíráte. Při dodržování programu Metabolic Balance dodáváte tělu základní živiny, které jsou nezbytné pro vyváženou látkovou výměnu. Ve chvíli, kdy se ta vaše látková výměna dostane díky optimálně nastavené stravě a přirozeným potravinám do rovnováhy, tak je možné docílit i zdravé tělesné hmotnosti. Na rozdíl od jiných diet a léčebných konceptů výživy, dostanete svůj vlastní individuálně nastavený nutriční plán, kterému předchází vyhodnocení vašich individuálních krevních parametrů, zdravotní anamnézy, stravovací zvyklostí a dalších údajů o vás a vašem těle. A takto nastavený jídelníček platí tedy pouze pro vás. Taková zajímavost, více jak 20% našich klientů vstupuje do programu primárně za účelem zmírnění různých zdravotních obtíží, nikoli jen za účelem redukce hmotnosti. Díky svému individuálnímu stravovacímu plánu našlo tak východisko z bludného kruhu nekonečných diet již více jak milion lidí po celém světě. I vy tak můžete najít konkrétní odpověď na svoji otázku, co doopravdy to vaše tělo, to vaše jedinečné tělo potřebuje, aby mohlo docílit zdravé tělesné hmotnosti. Chcete-li se dozvědět více, tak klikněte na odkaz pod videem a nebo se podívejte na moje webové stránky www.perfectbalance.cz a já se vám moc ráda budu věnovat.